vás z dalšího videa a dneska tady máme další videjko z LEGO Marvel Super Heroes 2 a dneska budeme pokračovat přesně tam, kde jsme skončili minule, protože já jsem vám to nechtěl prostě tam ukázat minule, prostě co tam prostě bude, já jsem to chtěl nechat na ten díl, tak to natáčím rovnou hned, že jo. A samozřejmě pokud si chcete další díl z těch série, tak určitě hoďte like, kdyby tady bylo řekněme 200 lajků, bude další díl, pokud ne, tak další díl nebude. Bejte na to. Nicméně jdeme na to. Jdeme pokračovat, dáme káčko a jdeme na to. Tak. Tady máme teda Spidermana, který teda někam padá. Čau, Gwen! But you can call me Gwen. Gwen? Okay, I think there's some dimension distorting going on here. Takže co se teda stalo? People of Manhattan. Welcome to Chronopolis. Those who bow to me, do my bidding, shall be rewarded. But those who fail me will be cast aside. As for your so-called heroes, they shall find life a challenge in my world of worlds. Aye, aye. Chronopolis? World of Worlds? What do you suppose that means? A goblin! It'll have to wait. We've still got bad guys to catch. Is that your goblin? No, looks from the future. So, what's the story here? Did a convention just let out? You guys really missed the marks with those costumes, huh? But the swinging seems dead on. How about we take down the dodo here before we start swapping stories? You... what are you doing? Hey, what's the rush? Lidi, máme to tady brát teda těma zelenýma kruhama a když to budeme brát těma zelenýma kruhama, tak budeme rychlejší, jo? Takže musíme zelenýma kruhama, rychle. Ne! To jsem udělal blbě. My jsme, dostali jsme se teda do nějaký divný dimenze s názvem Chronopolis, která je teda toho Kanga. A bohužel, on chce, aby jsme dělali nějaký jeho, já nevím, nějaký úkoly nebo co takovýhleho a prostě tím, že budeme plnit nějaký snad jeho úkoly, tak nějaký challenge nebo co to tady říkal, tak prostě, že nás snad pustí nebo já nevím. Máme se rozhodně na co těšit. Nicméně Avengers to na 100% nenechají a určitě ho porazí nakonec, ale jdeme na to. Musíme se hlavně spojit s Guardianama, nebo jak se tomu říkají u nás, Strážcí galaxie. S nimi se musíme hlavně spojit, no. Ještě ten podělaný Vulture tady furt. Tak. Hurá. Smaďo. Tak, Vulture je konečně down. Teda aspoň si to myslím. Co mám dělat teď, lidi? Počkat, ale mi to něco ukazuje. Půjdeme nahoru. Dej se evidentně něco děje, lidi. Zase ten Vulture podělanej. No, tady máme teda goblina, no. Tak jdeme zase chytat tady goblina. Pojď, pojď, pojď. Kdy tam dal tu... ten pumpkin. Tak dělej, pojď sem. Nice. Obrali jsme jim konečně pár HPček. Kam on jde? Tak pojď. Dělej, chyť ho! Nice. Pojď, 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 pojď. Nice. Ještě jednou ho musíme chytnout. A budeme to víc hotový. To bylo rychlý. To bylo hodně rychlý. By the way, tady ten goblin je z roku 2029. To je dost jako zvláštní. V
But they're fair. Goblin from the future? Knights from the past? What's going on? To jsou rytíři z minulosti zase? Are you getting this? Yeah, looks like they came through some kind of portal. Picking up another one. What's Claw doing in Manhattan? The rest of the Avengers need to work out why Kang's brought us here. Luckily, we've got help. Hey, this is quite a gathering. Yeah, I should have brought my new mixtape. Save it for later, guys. We've got work to do. What do you know about Kang? All I need to. He's one seriously bad dude. And his accomplice? Ravonna Renslayer. When Kang conquered her kingdom, she became his bride. Dr. Strange, could Kang be attacking multiple time eras at once? Possibly. It needs further consultation. Two teams. One to chase down those knights, the other, check out where Claw went. Okay. Team Captain America, follow the knights through the portal. Team Spider-Man, pursue Claw through the portal. Dobře, máme teda dva možný úkoly. Můžeme hrát buď za tým Spider-Man, kdy máme teda Spider-Mana, Mrs. Marvel a She-Hulka, nebo tým Captain America, kde Kapitán Amerika, Star-Lord, Garona, ne, já už nevím, prostě, no, a ten, Groot, takže já si myslím, že budeme asi tady ten tým. Gwen Stacy se nám odemkla. Super. Spider-Gwen se nám odemkla ještě. Dalej, odemkni se, super. No, já beru teda, počkej, jak se jmenuje teda, Gamora. Tak jsem byl o to trošičku, no, dál, no. Nicméně, bereme si teda Star-Lorda. To je můj nejoblíbenější, že? Tak, tady máme zase Avenger Team. Mě všechno zajímá. Já vím, že se tady dalo vždycky v jak se mu říká, prostě ve Star Wars hrách vytvářet svoje vlastní lidi, nebo svoje vlastní hrdiny. Customization, je to tady? Je to ono? Yes, lidi? OK. Tak to se mi líbí, lidi. Můžem vytvářet své vlastní hrdiny. To si asi pak někdy vytvořím nějaký svoje, anebo... Nebo víte co, možná udělám... To jsem právě chtěl jakoby tak nějak udělat. Já jsem jakoby dostal ještě kopii téhletý hry na Nintendo Switch, kterou bych jako měl natočit nějak jakoby na hlavní kanál. Tak jsem si myslel, že bych to právě spojil s tímhletím, že bych si právě vytvořil svoje vlastní hrdiny. A prostě bychom je vyzkoušeli, takže když tak mi prosím lidi teď napište své vlastní oblíbený superhrdiny, napište je do komentářů, vaše oblíbený superhrdiny a já si nějaký z nich pokusím vybrat a vytvoříme si je v tom videjku a pak si třeba zkusíme nějak jakoby by si pohybovat po tom světě, takže napište mi tam nějaký, díky moc. A koukneme se tady na ten portál, schválně mi by zajímalo strašně moc, kam nás to dostane. Wow. Aha. Takže Chrono City má evidentně spoustu těch, já nevím, ne odvětví, jako spoustu částí. Mám chytit tady toho nebo ne? Ne, on mi to ukazuje, že mám jít tady zpátky, takže jdeme zpátky, ale koukám, že teda těch map tady je docela dost. Nicméně, tak půjdeme teda dál, já si vezmu tady Star-Lorda a letíme sem. Jo, já mám jít tady do téhle strhliny. Tak jdem tam. I am Groot. I am Groot? Koukám tady zase další teda, nějaká zóna. A to je teda s těma... Jo, s těma... Is that Tinhead talking to us? Looks like he's in trouble. Better go see what the problem is. Co to dělá na sobě? What? Okay. Welcome to England, travelers. Black Knight, Sir Percy. My name is Sir Percy of Scandia. I wish your visit could be under brighter circumstances, but as you can see, that fearsome Kang has turned my castle into a den of evil.
Aha. I beseech thee, please aid me in overthrowing this villain, so that I might reclaim my kingdom and put an end to his tyranny. Dobrá. Přijmeme tuhletu misi. The castle is this way. Follow me. So, what's the deal with this Kang fella? He just going around stealing everyone's house? Kang is a warrior of the most fearsome ability. My knights and I didn't stand a chance against his might. Well, that sounds like a challenge to me, Percy. Bring it on! Aye, aye, jsou tady. I am Groot. I am Groot. Já jsem Groot. Fajn, jdeme jim teda pomoct těm těm rytířům. Jdeme na to. Watch out. These fiends are Kang's allies. Ajaj. Jsou tady další cápci. To není moc dobrý, a pohoda. Tady dávám s přehledem. I am Groot. Yeah, that was a little easy now that you mention it. I guess the Boha. Real bad guys are waiting for us in the castle. Beware, my friends. More villains approach. Co tady toho, to je na uložení, ne? Oh. Co se to sakra stalo? Že to je jakože mapa. A my jsme si... My jsme si jakoby odemkli přímo věci, co tady ještě můžeme potom asi dělat. Nebo já nevím, něco takovýho. Své. Our foe awaits us inside. So please ready yourselves and let me know when you wish to storm the castle. Okay. Tady máme gold, gold block. Nicméně. Tady máme teda mapu. Ať už tady máme spoustu věcí, co můžeme dělat. Aha. No tak to je zajímavý. Proč ne? Jdeme na to. Continue story. There's a new donut of a supervillain running around my city in thigh boots calling himself Kang. Who is this clown? I never heard of those other newly arrived space cowboys. Guardians of the galaxy? Well, they seem to be clueless too. Given one of them is a talking tree, what do you expect? That raccoon thing did say Kang has an overinflated opinion of himself and a huge sword-shaped spaceship. Kang also claims to have transported Manhattan to his personal battle arena called Chronopolis. Moved Manhattan? It was perfectly fine where it was. Where was I? Oh yeah, this Chronopolis is apparently made up of the greatest realms across time and space. The Avengers are currently investigating these claims of Kang, and if it's possible to leave Manhattan. To je prostě nejlepší. Ten šéfredaktor Daily Bugle. Nejlepší. Enchantress. Madam. I have returned with allies. What witchcraft can you muster now? I can offer doom, destruction, aye, Enchantress. Magic. You must attack! There is the pretender of whom I speak. Nathan Garrett. Black Knight. Captain Avalon on the way here. He confirmed my suspicions. Soon I will prove to Kang that I am fit to rule at his side. Guards! A classic diversionary tactic from Kang. Enchantress, do your worst! We gotta stop him. Tarry, sire, for it is folly to rush in. Dobrý, dobrý. We're trapped. We need to get inside. You fools dare to face the Enchantress? Such a pity. Quickly, we must find a way. Dobrá, no, tak jdeme jí teda normálně jí rozsekat na vaděru, jdeme do ní. Máme teda ještě doktora Strange, to je novinka. My jsme ho předtím neměli. Tady se bereme nějaký coinky, hold backspace to interact with time-based Lego objects to use. We'll need Groot to operate the controls for the gate. Is there any way this cage could help? Hmm. What goes up must eventually come down. Počkat, cože? If I increase the time flow of the cage, it should fall. Wait, you're gonna fast forward the cage like some kind of video cassette? Your dated reference notwithstanding, yes. Jak to, jak s tím mám hejbat, sakra? Já myslím, jak s tím mám hejbat, lidi. Můžete mi to vysvětlit, jak s tím mám hejbat?
Nejde. Aha, takhle. One old and broken cage. Great. So what now? Now we simply reverse the time flow. Huh. That easy, huh? Tak, Groote. Udělej to ty. I am Groot? No, I am Groot. I am Groot. OK, takže teďkou to musíme zase vzít jakoby... dopředu. Jasný. Po balíčku, po lehoučku. Hoda, je nahoře. Udělal kolečko. Počkej, na jakou stranu? Tam. OK, otevřeme to. Tak pojď, Enchantress, my se tě nebojíme. Oh, how very clever. I'm almost slightly impressed. Let's see how you handle a little magic, shall we? Uh-oh. What's she doing now? Whatever it is, it doesn't look good. Ona má svoji vlastní armádu skeletonů. Take care, friends. To je špatné. Počkej, tady se budou ty věci. Nice. Tak pojď. Ty krásu, musím říct, že ten teda ten Doktor Strange je dost silnej. Takhle jako na tu dálku. Jak ho mám porazit, hej? No tak. Dělej, máme ho, nice. Ještě tady tohle. Dobrý, máme to. Co je tady máme, co mám dělat tady? Já k tomu potřebuji nějakýho toho psa, aha. Tady tohle ještě můžeme zničit. Já to potřebuji tohle... Knighta. Captain Avalon. Já neznám, to, kdo to je, sakra. WTF? OK, ohýnek jsme zahnali. Nevím. Nevím, k čemu to je, ale OK. Nahoru se pak můžeme dostat nějakou kam. O, jdeme dál. Počkej, možná tady tudy? Hej, ukaž to. Tady mám nějaký coiny navíc. Co je tohle? Co se tady může dít, hej? To je všechno? Asi hej. No dobré, tak jdeme dál. Co máme tady? Hej. Ohýnek, počkat, ohýnek. Ten můžeme zahnat. Hej, s Avalonem. Tady taky. Asi ne. Co tady tyhle ty tady, co ten dělají? Co tady na té druhé straně? Taky máme ohýnky nějaký, ano. Dobroš. Tady to můžeme zničit ještě. Nevidím tam ani prkla, v pohodě. Tam to potom potřebuji Black Panthera, OK, to nemám. Tak. Tam je Stanley. Nevím, kábo, jak ti mám pomoct, hej. Počkej, já mám toho, já mám Star-Lorda, nemůžu to zničit, nemůžu, no. Tak nic, tak jdeme proti ní, no, jdeme proti Enchantress. Teda pokud na nás neudělá nějakou podlost, no. Ajaj. Je tady třikrát lidi, to není moc dobrý. To není moc dobrý.
Na tohle to potřebujeme doktora Strange kouká, když mám tam padaj. Klikáme L-ko, dělej. Co tam máme, co tam máme? Speciálku, krása. Tak, tady jsme zničili, můžeme jít dál, že to všechno zničí. Proč mi přijde, že tady z toho něco budeme stavět, protože tady je totál hromada briků, jo. Asi jo, hej lidi. Ale co? Počkej, ještě mám tady jednu věc možná, ještě to mám zničit. Já nevím. Ne, tak už to jde? Už můžu stavět, nevím, co to bylo, že jsem nemohl stavět, už můžu. Tady uděláme na 100% nějakej... No jo, beranidlo? Nebo co to je? Ne, co to není beranidlo? Jo, Groote! Tak pojď. Co tam padáš furt? Ježišmarja, to je nemehlo. Hey, give me a hand, will ya? Boha Groote! Co blbneš? Víte co? Já se změním asi na tu kouli a půjdem. Bude jednodušší. Tak, Elko. Jo, tak máme asi teď momentálně beranidlo. To není moc dobrý. Tady nám to teda zničili. Super. I think Enchantress did. The path inside is now completely blocked. Yes. But perhaps there's another way. Look at the area below. To můžu to zničit? Asi ne, co? Potřebujeme někoho, kdo by to rozsekal. Třeba tenhle by to mohl rozsekat. Nice. I believe Enchantress's magic hasn't extended to this small recess. Jo, počkej, tohle potřebujeme, doktora Strange, šup. Co to je? LOL, to je mega. Smráže lidi. Počkej, můžu jít sem. Power coming from that chamber above the door. Is that a golden apple of Eudon? Yes! Behold it in all of its glory. Jo, a tohle potřebuju toho. Starka, tak to nic. So strong. No mere mortal can possibly. Right. I thought so. Thanks for confirming. So, we get rid of the apple and her power is gone. Look for a way to get it. No to bude ještě zajímavý teda, jak to máme udělat. Seber všechno tady možného. Koho si mám vzít? Kde je ten Star-Lord? Tady je, no, tebe hledám. Jo, že kde mám teda sehnat nějaký to jabko, nebo co tady o tom mluvili? Tady mám sehnat nějaký jabko. Že jaký to už neřekli. Tak wait for it, můžu? Ne, nemůžu. Jak to máme udělat, lidi? Jo, Groota, počkej, Groota potřebujem. Už to vidím. Jak to zničil? Nice. A teďko doktora Strange. Počkej, Elko. Is that supposed to be a Terran expression? I am Groot. Co mám udělat? Aha, už se něco děje. No, this cannot be.
Nice. You'll pay for this. Zmatěj. Nice. Nice, mate. Máme klíček. K čemu? K hradu. After you. I am Groot. Já potom Grootovi jdou. Poga může taky. To je špatný. No traps. No traps? You'd expect some traps in a place like this, right? You know, with the medieval thing going on. Indeed, sir. In mine own castle, we have traps aplenty. Welcome. Aye, aye. To my dungeon of doom. Tam má tu kapitála. Rescue time. Take care coming down the corridor. To není moc dobrý, lidi. To není moc dobrý. Hej, konečně tady máme ty pasti. Wow, to jsme všichni chtěli. Jenže lidi, na to si musíte počkat do příště. Ne, dáme to když tak lidi příště. Dneska už jsme si krásně udělali takovou tu menší půl hodinku jako vždycky. A jsme, pokud se další díl, když tady bude 200 lajků, bude další díl a uvidíme se někde příště. Tak jo, čus.